BH Promo uvádí francouzský seriál Byl jednou jeden člověk. V českém znění hrají Jiří Zavřel, Vladimír Fischer, Ladislav Gerendáš, Zora Kostková, Petr Jančařík, Renáta Linhová, Miloslav Študent, Vašek Jančařík, Milan Slepička, Tomáš Borůvka, Martin Janouš, Vítek Janouš, René Vápeník, Kateřina Klikarová a další. Amerika. Rok 1620. Loď Mayflower kotví v přístavu na jihu Anglie. Nastoupí na ní puritánští vystěhovalci, kteří už žili 2 roky v Holandsku, ale i tam byli stále napadáni pro své náboženské přesvědčení. Do Anglie se vrátili jen proto, aby odpluli do kolonií v Americe. Po dlouhé cestě se vylodí v New Plymouthu. Pomoc a ochranu! Modleme se, o Bože. Nemyslíš, že by bylo lepší, abys něco dělal, než se je modlil? A udělejte místo a ty sebou hoď! Ano, šefe. Postupte! Rychleji, ty budiš k ničemu přidej, co se děje. A já, šefe. Tak a táni. Jo. Au, ty nešiko jeden, počkej. No, šefe, ale. Ty modlitby jsou sice hezké, ale udělal bys líp, kdyby... Hloupá husa, takhle se nám motat v cestě. Posvěcen budiš ten... Nemůžete dávat pozor! Neslobte mě, ženská! Našeho otce krále Davida, Bože na nebesích, měj s námi slitování. Tam se prostě všichni nevejdou? No tak rychle, nebo loď nestihneme, pospěš si! No, my jsme na řadě! Cože, já jdu první! Neopovažujte se! Nepřejte si mě! Pěkně pozadě, všichni se tam vejít nemůžou! No samozřejmě, stačilo říct, vy jste na řadě. Pojďme se nalodit na Speedwell. Haló, kapitáne, máte místo pro nás 2 a trochu našich zavazadel? Dobře, zaplatím. Nastupte si! Moře je rozbouřené. Musíme se vrátit. Co to děláte, kapitáne? Vracíme se do přístavu. Teď jsme si zaplatili cestu do Ameriky. Dobrá, vezměte si člun. A to máme veslovat až do Ameriky. Tak daleko ne. Jen k lodi Mayflower. Aha, tak tady pojď sem. Počkej, ne tak rychle, sakra. Zapomněl jsi na to hlavní, na moje bedny. Ale šéfe, tak já sem hoďte. Dobrá. Seš připraven? Počkej! Ne, šefe! Šefe, ne! Vždyť se potopíme! Ale on odjíždí beze mne, počkej! Počkej na mě! Zastav! Hop! 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98. Počet nesouhlasí. Mají být 102. Počkej, spočítám je znovu. 87, 88, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 101 a 102. He, souhlasí. Ať tento symbol vaší milosti přispěje k naší spáse. Amen. Tentokrát počet souhlasí. Loď Mayflower může plout vstříc svému osudu. Je to zvláštní země, do které se vystěhovalci plaví.
Asi 30 nebo 40 tisíc let před naším letopočtem se na nový kontinent dostali přes Sibiř a Pevninský most v místech dnešní Beringovy úžiny neolitické kmeny. Některé postupovali až do Patagonie, jiné se usadili hned na severu u Velkých jezer. V době příchodu Evropanů zde žije asi 1 000 000 obyvatel. Dobrý den, sličná dívčino, mohu vám dělat... 1 000 000 lidí žije na území, které je 100x větší než Česká republika. A těch bizonů 60 milionů. A proč ne já? Bizoni poskytují indiánům většinu toho, co potřebují k životu. Maso k jídlu, kůži na oblečení, šlachy na tětivy luků a kosti na hroty šípů. Zdravím vás. Přisedni k ohni. Víte, nedaleko odtud na velké louži jsem viděl připlouvat loď plnou bílých lidí. Cože, bílí lidé? Ano. Co nám to tady vypráví? Lidé, bílá, jsou zlí? Jak jsou asi silní? Asi jako já? Co myslíš, nepřicházejí na naše území lovit bizony? Nevypadají na to. Vypadají, jak bych to řekl, asi takhle. No tohle? Pojďme se na ty bílé lidi podívat. Vypadají divně. Zvíře se poslal sám Satan. Ne, to Bůh nám je poslal pro radost svých věrných. Můj bože! Hele! Rád bych věděl, kdo jste. Co to má znamenat? Co má tohle všechno znamenat? Pozor na ně, jsou to divoši. Ty děti jsou divoši, rudí ďáblové. Podívejte. Navízím kožešinu. Tuhle. Chtějte dvě. Nabídněte mu hřeben. Tak co? A co tohle? Já nebýt žena. Listopad 1621. Tyto slavnostní dny budou v budoucnu oslavovány jako Den díků vzdání. Zúčastní se jich 90 indiánů. I přes toto zvracení však bude obtížné nalézt společný jazyk. Vždyť tyto lidi rozděluje 10 000 let civilizačního vývoje. A chuť kolonizovat jedněch tvrdě narazí na primitivní prostoduchost druhých. Přistěhovalci z lodi Mayflower rozhodně nebyli prvními dobyvateli kontinentu. Nepočítáme-li příchod indiánů ze Sibiře, vstoupili na americkou pevninu už v 10. století vikingové pod vedením Leifa, syna Erika Rudého. A když 12. října 1492 Kryštof Kolumbus objevuje Ameriku, zahájí celou řadu omylů. Především přistává na jednom z ostrovů Bahamského souostroví, který pokřtil jménem San Salvador. Protože si myslí, že je v Indii, nazývá zdejší obyvatele indiány. Teprve po návštěvách dalších mořeplavců Evropa pochopí, že se jedná o úplně nová území. Nakonec jsou zásluhy za objevení této části světa přiřčeny Ameriku Vespučimu a jeho křestní jméno dalo nově objevenému kontinentu název Amerika. První osadu Virginii
zakládá v roce 1584 Sir Walter Raleigh. Ale teprve v roce 1607 zde tři lodě londýnské společnosti vyloďují první přistěhovalce, kterým se podaří přežít. V roce 1620 připluje loď Mayflower, která trochu zabloudí a přistane na mysu Kot. Ale proč? Tahle země vypadá úrodně. Vylodíme se tady. Kapitáne, nebudu to znovu opakovat. Okamžitě zvedněte kotvy. Nevím, jak dost, myslíte. Dost, dost, dost. To už stačilo. Začíná mě rozčilovat. Nechť žije a vládne s vámi v jednotě Ducha Svatého. Zatímco se ve Virginii usazují první osadníci, více na sever jeden Francouz zakládá město Quebec. Jmenuje se Samuel de Champlain. Chile obchoduje s okolními Hurony. Jenže Francouzů, kteří jsou rozhodnuti opustit svou rodnou zem a usadit se v těchto divokých končinách, je málo. O 50 let později bude žít v Kanadě pouze 2000 obyvatel, z toho 800 v Quebecu. Jejich hrdinství nestačí nahradit mužství. V této době se v Americe objevují města Plymouth a Providence. V roce 1626 kupuje holandský námořník Peter Minevit od Indiánů za pouhých $24 ostrov Manhattan. Zakládá na něm město Nový Amsterdam. Podél této hradby se bude jednou táhnout Wall Street. V roce 1664 se před branami města objevuje anglická eskadra pod vedením vévody z Yorku. Kupředu! Kupředu na ně! Guvernérem ostrova je tvrdý, jednonohý chlapík. Petr Stuyvesant. Cože? Pro nedostatek munice musí Petr Stuyvesant kapitulovat. Město Nový Amsterdam dostává nové pojmenování. New York. V roce 1663 padla do rukou Angličanů Karolína, země bavlny a pozemkové šlechty. V roce 1665 se objevuje a rozvíjí nová kolonie New Jersey. Vůbec jste se neřídili mými instrukcemi. Tady se každý dělá, co chce. V roce 1681 dostává mladý Quaker William Penn od anglického krále Karla II. Rozsáhlé území a povolení založit na něm osadu s názvem Pensylvánie. V roce 1732 je založena Georgia, která se podle vůle zakladatelů měla stát útočištěm pro následovaných. Žádní otroci, žádný alkohol, takové byly zdejší mravní zásady. Alespoň ze začátku. Všechny zdejší osady porostou nahodile. A bude třeba překonat mnoho překážek, než se tyto kolonie spojí v jeden národ. Třináct kolonií se rozkládá podél pobřeží a nezasahují více než 100 až 300 kilometrů do vnitrozemí. Aby se mohli zvětšovat, musí se spojit s Indiány. Ano, ze začátku jde všechno dobře. Tady! Výborně. Prodejte nám tedy část vašeho území. Dobře zaplatíme. No. Chcete koupit naše území? Počkejte chvíli. Prodat vám naše území? Ale proč? Mám nápad, proč vám neprodat vodu z řek? A mraky na nebi? A oheň? Ano, proč ne? Tyto věci patří všem. Vezměte si tedy, co potřebujete. Ne, zpečetění naší dohody, náčelníku. Je to výborná kořenka. Tak prosím.
Náš pozemek je tady. Je to klidné místo. Tu máte. Ujednáno. Myslím, že jsem udělal dobrý obchod. To je pěkná indiánka. Hej, ty! Proč stavíte ty zdi? Aby nám nikdo nic neukradl. No to je kočka. No tak, pojď! No tak, počkej, krasavice. Pomoc! Klid, příteli, jen klid. Chceme se jen trochu pobavit, no. No tak, nebraň se krásko. Ne. Ta mladá indiánka nesmí promluvit. No. To je ale masakr. Proč to udělali? No tohle. Tady. Říkal jste klidné pozemky! Obchody v této oblasti rozhodně nejsou lehké. Zdejší území už nemá žádnou cenu. Vypadněme odtud. Smrt Indiánů! V roce 1760 je v Americe 1,5 milionu Evropanů a jejich počet rychle roste. V New Yorku, Filadelfii a Bostonu žije už po 100 tisících obyvatel, kteří rychle bohatnou. Avšak Velká Británie, vyčerpaná sedmiletou válkou, uvalí na americké osady vysoké daně. Osadníci musí také platit poplatky a daně! Žádné daně! Londýn nejprve ustoupil, ale pak znovu přitvrdil. Proto navrhuji daň z čaje! A odhlasoval povinnost platit daně z různých produktů, včetně čaje. V roce 1773 přepadlo 200 bostonských občanů převlečených za Indiány britské lodě a naházelo náklad čaje do moře. O rok později se koná ve Filadelfii první kontinentální kongres 12 osad, na kterém je řečeno: lidé mají právo na svobodu a majetek. Nikdy nepřenechali žádnému panovníkovi moc vyvlastnit jim bez jejich souhlasu jediný z těchto statků. 2. února 1775 londýnský parlament vyhlásil, že se stát Massachusetts nachází ve stavu rebelie a zakázal obchod se vzbouřenými americkými osadami. Po bostonské čajové párty král Jiří III. Řekl: teď už jsou kostky vrženy. Kolonie se musí podrobit nebo zvítězit. Začíná válka za nezávislost. Anglické vojsko do nás začalo střílet. Obrana vlasti je naší povinností. Generál Gage, který velí anglickým vojskům v Bostonu, ještě neví, že válka za nezávislost začala. Kupředu! Kupředu! Na ně! Co vlastně chtějí tito povstalci? Jsou tak znechuceni poručníkováním z mateřské země a opojeni vidinou jeho konce, že na nic dalšího ani příliš nemyslí. Londýn je prohlašuje za rebely a zesiluje represe, i když část anglické vlády a veřejnosti je na straně osadníků. Koloniím nakonec zbývá jediná možnost – úplná nezávislost. Já jsem na straně Angličané Angličanů. Angličané nás utlačují. S nimi. Poradíme si nejenom bez nich. Já si stojím. Mezi přáteli a dokonce i v mnoha rodinách se najdou zastánci protichůdných stanovisek. Třetina zastává vlastenecké názory, druhá třetina je pro Anglii a zbytek je nerozhodný. Dobrá, když jsme tedy pro,
Bohem. 15. června 1775 je George Washington jmenován vrchním velitelem kontinentální armády. Povstalci mají velký nedostatek zbraní, a tak Franklin dokonce uvažuje o použití luků a šípů. O dva dny později, 17. června, je dobyt Bunker Hill. Čtvrtého července 1776 přijal kongres prohlášení nezávislosti, které sestavil Thomas Jefferson. Začal existovat nový stát, Spojené státy americké. Prohlášení nezávislosti bylo i první deklarací lidských práv. V textu se říká, pokládáme za samozřejmé, že všichni lidé jsou stvořeni sobě rovni, že je stvořitel obdařil určitými nescizitelnými právy, že mezi tato práva náleží život, svoboda a snaha o štěstí. Anglické armádě není osud příliš nakloněn, ale generál Howe odmítá jakékoliv vyjednávání, dokud nebude deklarace zrušena. 17. října 1777 jsou anglická vojska poražena u Saratogy. Francie tehdy využívá příležitosti pomstit se za sedmiletou válku a uzavírá s Benjaminem Franklinem smlouvu o spojenectví. Francouzská armáda a loďstvo, kterým velí Lafayette a hrabě de Rochambeau, sehrají v konfliktu významnou úlohu. Října 1781 jsou Britové poraženi u Yorktownu. Britský generál O'Hara nabídne, že složí kapitulaci do rukou Lafayette a hraběte Rochambeau, ale ti jej odkáží na amerického velitele jménem George Washington. V roce 1783 Británie uznává nezávislost Spojených států. V roce 1803 jim Francie prodává Louisianu. Pak přibude Florida, Maine, Texas, Oregon. Roku 1848 jim Mexiko musí přenechat Kalifornii, Nevadu, Utah a Arizonu. Do Spojených států se valí miliony přistěhovalců z Irska, Německa, Anglie a počet jejich obyvatel tak rychle stoupne ze 3 na 25 milionů. Život na přeplněném východním pobřeží neskýtá velké perspektivy a proto mnoho lidí odchází dále na západ. Co děláte v mém voze? A kupředu! Pronásledovaní a štvaní indiáni se svého území jen tak lehce nevzdávají. Jednoho lednového dne roku 1848 si mladý muž jménem James Wilson Marshall všimne v řece lesklého kamínku. Zlato! Zlato! Pojďte se podívat! Zlato! Zpráva o nalezištích zlata vyvolala okamžitě zlatou horečku. Rychle, rychle, pospěšte si! Jubí! Pospěšte si, no tak rychle! To nemůžete dávat pozor! Tak ne. Zlatá horečka přivedla do zlatonosných oblastí Kalifornie 10 000 lidí. Pojďme raději tamhle. To je ale nugget.
Ten je můj, tady hledám já. Jak to? To ne. Ten patří mně, viděl jsem ho první. A tak si naši kamarádi koupí farmu na bavlnářském jihu. Samotný průmyslový sever je téměř tak velký jako celá Evropa. Ve Spojených státech žije v té době 3,5 milionu černochů. Jsou to otroci, odtržení od své rodné Afriky, se kterými se jedná jako s věcmi. V roce 1808 byl sice vydán zákaz obchodu s černochy, ale rozvíjí se dál s ještě větší intenzitou. Ve Virginii a v Marylandu se s černochy zachází jako s dobytkem. V průmyslových severních státech bylo otroctví postupně zrušeno do roku 1790. Zemědělský jih, pro který je práce otroků výhodná, chce otrokářství zachovat a směřuje k samostatnosti. Křehká rovnováha mezi severními a jižními státy se udržuje jen těžko. Postoj nového prezidenta Spojených států Abrahama Lincolna je v otázce otrokářství nekompromisní. 12. dubna 1861 napadnou vojska Jižanské konfederace Fort Sumter. Začíná válka jihu proti severu, ve které se hraje významnou úlohu velká postava Abrahama Lincolna. Na českém znění spolupracovali překlad Hana Majerová, zvuk Miloš Paleček a Václav Marisko, dialogy a režie českého znění Tomáš Jančařík. Česká televize 1995.